Ahoj všichni, jelikož se mi od vás nahromadilo několik dotazů na metodu RUŠ, rozhodla jsem se natočit takovou aktualizaci o metodě RUŠ, a ne metoda RUŠ po 3 měsících od kurzu. Ptali jste se mě, jestli to stále funguje. Jestli na mě metoda stále funguje, jaké jsou konkrétní věci, se kterými metoda RUŠ pomohla, potom jestli se stále chystám na R2 a jestli už mám vyčištěné všechny základní vztahy. Ještě tam byla jedna otázka, co ještě nemám vyřešeno. Takže, jestli metoda RUŠ funguje stále ještě i po těch 3 měsících od kurzu. Přestože jsem několikrát zaváhala, jestli si to všechno vlastně jenom nenamlouvám, tak musím uznat, že metoda RUŠ u mě stále funguje. Stále funguje a každý den si to uvědomuju. S tím souvisí další otázka, na kterou jste se ptali, vlastně jak konkrétně se metoda RUŠ promítla do mého života, jaké konkrétní věci jsou, se kterými mi pomohla. Takže první věc, kterou si uvědomuju každý den, protože bydlím kousek od Prahy a musím každý den řídit, je to, že jsem se přestala bát řídit. Vůbec nevím, jaký byl můj blok, co konkrétně tady tohle, ten můj strach z řízení způsobilo, ale prostě najednou je to pryč a vlastně je to pryč od té doby, co jsem byla na kurzu a mě každodenně překvapuje, jak jsem sebejistá za volantem. Další věc, které jsem si všimla, je, že můj manžel často cestuje a já bývám často večer sama doma s dětma. Vlastně spíme tady sami a já jsem se dřív hrozně bála. Ani vlastně nevím čeho, asi že sem někdo přijde, nebo že nás vykradou, nebo že vyhoříme. Prostě jsem se vždycky bála takhle sama s dětma doma. No a teď vlastně od té doby, co jsem byla na RUŠce, už se prostě nebojím. I když se v noci třeba probudím, tak rozhodně mi hlavou neběží Ježíši Kriste, co to slyším za zvuky, skřípání schodů a tak dále, ale prostě přemýšlím třeba, co budu dělat ten následující den, anebo když už nemůžu spát, dělám si takové svoje cvičení vděčnosti, ke kterému se určitě dostaneme ještě v dalších videích. Další věc, kterou na sobě pozoruju, je určitě to, že jsem se přestala stydět mluvit. A toho jsou důkazem videa, který dělám. Dřív, když jsem točila videa pro sexymamas.cz, tak to pro mě bylo strašné utrpení. Když jsem to potom vlastně stříhala ty videa, tak jsem si říkala, jak jsem příšerná, jak mám hrozný hlas, jak prostě šíleně mluvím. Tak tohle je pryč. Nemyslím si o sobě, že jsem Bůh ví jaký mluvčí, ale prostě mluvím úplně normálně. A dokonce jsem se přistihla, že se mi můj hlas začíná líbit, což v minulosti bylo úplně jako takový můj prostě komplex mindrák, že mám přízvuk, že mluvím jak Káča, že říkám blbosti a celkově barva mýho hlasu mi přišla úplně šílená. Tak to už teď vůbec nemám. Když jsme ještě u toho mýho hlasu, tak vlastně já jsem jako dítě docela ráda zpívala, ale vždycky jsem se styděla. A teďkom v dospělosti třeba jsem si o sobě myslela, že mám úplně šílený hlas, takže jsem moc nespívala. A teď na sobě pozoruju, že se přestávám stydět zpívat. Dětem se to hrozně líbí. A ne teda, že bych plánovala nějakou pěveckou kariéru, to vůbec. Ale prostě i takovýhle maličkosti prostě se mi dějí teď. Jakože, že vlastně taková ta základní věc, jako radost z toho, že si člověk zaspívá, tak to já teď vlastně v těch svých 35 znovu nacházím. Další věc je, že jsem celkově sebejistější, co na sobě takhle každodenně pozoruju. Další věc, kterou musím zmínit, je to, že už nemám takové obavy z budoucnosti. Já jsem předtím dost řešila to, že nemám prostě jistou práci, že můj manžel může ztratit práci, potom politické věci. Všechno mi prostě nahánělo takový strach jako z budoucnosti. Teď prostě ten strach nemám. Neříkám, že vůbec, jsou určitě věci, nad kterými když přemýšlím, tak z nich mám takové jakoby obavy, ale už to není takový to prostě přehnaný, chorobný jako přemýšlení o té budoucnosti, jako co všechno se může stát, třeba dětem, mně, manželovi prostě, tak tohle jsem se taky zbavila. Když nad tím přemýšlím, tak já jsem předtím vedla docela takový jako divný život.
další konkrétní věci, kterých jsem se zbavila. Já jsem si to nepřipravovala dopředu, takže se omlouvám za takový to a za tady ty pomlky, protože musím trošku přemýšlet. Jo, další věc, který jsem se zbavila, takže jsem si sama doma vyčistila prostě jednu událost, která se mi v životě stala, je prostě panická hrůza z pavouků. Já se jich štítím furt, jako není to tak, že bych šla a vzala pavouka do ruky, ale už nemám takový to, jako že když vidím pavouka, tak se mi chce brečet prostě, nebo prostě takový to, jako že se mi rozbuší srdce. Já jsem měla asi fakt jakože vyloženě arachnofobii, nebo nevím, já prostě jsem ty pavouky nikdy vlastně od malička nemusela. A teď mám z nich takový jako, ne respekt, ale prostě jako nelíbí se mi, nesáhla bych na ně, ale nebojím se jich. Další věc, která se určitě změnila, je můj vztah k sobě samotné. Já jsem se dřív hrozně často, nebo dřív před družkou, hrozně často sebe obvinovala z různých jako situací. Připadalo mi, že jsem prostě úplně třeba strašná máma, protože na svoje děti prostě občas křičím a pak jsem měla hrozný výčitky a to už teď nemám. Teď, když mě děti naštvou a já na ně zakřičím, tak si říkám, jaký jsou to sakra parchanti, že mi takhle vytočili, ale vůbec nemám takový to, jako že ježiš, já jsem hrozná, já jsem na ně zařvala. To už jako na sobě vůbec jako nepozoruju, no. A dřív jsem i hodně řešila to, že nejsem dost dobrá máma. A teďko mám pocit, že jsem prostě super máma. A pro své děti prostě nejlepší máma. Co ještě? Určitě se zlepšil i vztah k mému manželovi. Protože mám pocit, že prostě od té doby, co jsem byla na metodě růž, ho nemusíme mít jakoby pod kontrolou. To byl asi nějaký můj blok, že musí mít věci pod kontrolou a lidi pod kontrolou a všechno musí být vlastně pod kontrolou, aby se nic jakoby nestalo. A to jsme zase u té budoucnosti. A teďko mám pocit, že prostě nejlepší je nechat věci plynout a tak nějak sledovat. Další věc, se kterou mi metoda RUŠ myslím, že pomohla, je to, že já jsem dřív často propadala takovým stavům, jako že je všechno naprd, že prostě se mi nic nedaří, že prostě to se všechno prostě zahouby. A teďkom takový stavy vlastně už nemám a mám, ale přisuzuje spíš takovýmu období v měsíci ženy. A jinak málo kdy prostě propadnu do takových stavů, že by jakoby všechno bylo úplně jako v háji, no. Což jsem dřív mývala docela často. A v podstatě, když si na tím teďkom tak přemýšlím, tak ty věci, díky kterým mi to tak připadalo, byly úplný maličkosti většinou. A vlastně jako poslední věc, co bych tady zmínila, protože mě teď zrovna nic dalšího nenapadá, je určitě to, že metoda RUŠ mi do života přinesla pocit, že vlastně celý můj život je pevně v mých rukou, že vlastně svůj život si řídím sama, svoje štěstí si řídím sama, všechno, co se mi v životě děje, to si do toho života táhnu sama. A to je úžasný pocit, protože s tím vlastně můžu sama, jenom já sama, nikdo jiný, jakoby se vypořádat. Můžu si to sama zařídit tak, aby to bylo jinak. A už nemám takový ty jakože, no, stavy, no, prostě jakože tohle je špatně, protože někdo něco. Ne, já se vždycky jakoby zastavím a řeknu si, tak, tohle je špatně, protože jsem si to takhle k sobě připustila. Protože prostě jsem si to špatně nastavila a řeknu si, aha, tak tady musíš udělat něco jinak, vlastně zapracovat sama na sobě a
Ono se to změní, jedině takhle se to změní. A to je prostě úžasný pocit svobody, že člověk si vlastně uvědomí, že ty věci, co se mu v životě dějou, se dějou na základě nějakého jeho uvažování, na základě jeho pocitů, na základě vlastně i třeba jeho vděčnosti. A to si myslím, že je hrozně důležitý. Tak, dostáváme se k další otázce a to je, jestli půjdu na R2. Ano, na R2 se chystám. Chystám se na ní nejlépe na jaře, ale s tím souvisí další otázka, jestli ještě něco, co se potřebuji vyčistit, tak právě, že než půjdu na R2, musím si dočistit svoje základní vztahy. A abych byla úplně upřímná, tak já si na to pořád nedokážu najít čas a vím, že je to chyba, protože tím, že jsem do toho vlastně rejpla, šla na tu R1, jsem si spoustu věcí v sobě vyřešila, ale další bloky začaly prostě vyplouvat na povrch. A s těma já teď aktuálně žiju a tím, že vlastně si to nečistím tak, jak bych měla, pár vztahů jsem si teda vyčistila doma, ale rozhodně ne všechny, tak tím vlastně, že jsem to nevyčistila ještě všechno, co jsem měla, tak se tady v lecčem ještě plácám a na tu R2 prostě nemůžu jít, dokud si ty vztahy nedočistím. Mám tam pár základních vztahů, včetně vztahu sama k sobě, což pro mě bude asi největší oříšek. A no, takže a tak no. Takže, co ještě nemám vyřešeno? No, určitě jsou tam ještě nějaký strachy, na kterých si musím zapracovat. Potom je tam taková věc, která mi třeba nedovoluje posunout se dál v profesním životě, na kterou si tak nějak nemůžu sama přijít. A to je takový blok, že se něco děje pořád dokola. A já to prostě v tom svém dětství nemůžu najít, co bylo pořád dokola. No, nevím. Ale možná si zajdu na jednu rušterapii. O tom uvažuji opravdu jako už několik týdnů, že bych to zkusila. Myslím si, že když jde člověk na vlastně terapii metody RUŠ, tak tam má toho vyškoleného terapeuta a že to může být ještě o dost intenzivnější, než když vlastně si tu terapii dělá navzájem s někým, kdo v tom nemá zkušenost, anebo sám doma. Neříkám, že není dobré to umět sám na sobě nebo prostě si projít tady tím kurzem, to určitě ne. Já si myslím, že je to skvělý, akorát, že prostě sama v sobě potom nedokážu některé bloky najít a myslím si, že by bylo mnohem rychlejší a efektivnější, kdyby mi s tím pomohl někdo zkušený. Mě ten kurz prostě i pomohl si uvědomit spoustu jako věcí, že pomohlo mi najít sebelásku, takovou tu zdravou sebelásku a určitě mi hodil jakoby pohled, jiný pohled na sebe samotnou, takový jako mnohem lepší, než jsem měla předtím.